pro doktory přidala story, že napuchlou ruku měla až do večera. To bylo lajku a srdíček, máme se taky pustit do storíček, že jsme zrovna na výletě, co na balkóně vykvete. Že háčkovat tak nedovedu, a co jsme měli k obědu, že známe dojemný moto. A už jste viděli toto, co k večeři jsme vážili a jak jsme včera pážili. Máš něco zajímavýho i ty, dej to na ty internety, to kámoj z jihu dal do příběhu, kolik kilometrů zvládnu zdolat běhu. Že prý teď hubne, fakt, a zítra průhne, jestli napočítá 37 lehu. To bude lajku a srdíček, máme se taky pustit do storíček, že jsme zrovna na výletě, co na balkóně vykvete. Že háčkovat taky dovedu, a co jsme měli k obědu, že známe dojemný moto. A už jste viděli toto, co k večeři jsme vážili a jak jsme včera pářili. Je to fakt real? Natočíme reel, hlavně aby na tom dobrej filtr byl. Srandu nám všem, vytvoříme mem, zasmějem se pak v komentu smajlíkem. To bude lajku a srdíček, puste se taky s námi do storíček, že jsme zrovna na výletě, co na balkóně vykvete. Že háčkovat taky dovedu, a co jsme měli k obědu, že známe dojemný moto. Jste viděli toto, co k večeři jsme vážili a jak jsme včera pařili, že jsme zrovna na výletě, co na balkóně vykvete, že háčkovat taky dovedu, a co jsme měli k obědu, že známe dojemný moto. A už jste viděli toto, co k večeři jsme vážili a jak jsme včera pařili. Máš něco zajímavýho i ty, dej to na ty internety, internety, internety. Tak to si ty.